Lidi, tady je Efekt a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát ze hry Game Dev Tycoon. Řekl bych, že koncovku Tycoon všichni dobře známe. Každý z nás hrál Zoo nebo Rollcaster nebo prostě ten zábavní park. Já osobně jsem hrál Zoo, ale to mě zase tolik nenadchlo, ale tady to je fakt dobrá hra, hodně mě baví. Taková chytlavá. A o co tady v té hře jde? Máte vlastní vývojářské studio, herní, takže co asi děláte, vyvíjíte hry. Chcete být bohatý, chcete mít miliony a žít na Bahamách. To je celkem logický, to chce snad každý, žít na Bahamách a mít miliony. Ale co proto musíme udělat? Musíme vytvořit dobrou hru. A o to tady v té hře jde, vytvořit co nejlepší hru. Takže dáme continue. Tak já to jen odkliknu, tady máme čas, tak s tím začneme. Mám vpravo nahoře takový bílej obdélníček. Máme zatím 0 fanoušků, protože jsme žádnou hru zatím nevydali. Hrajeme to prvním rokem, prvním měsícem a druhým týdnem. A máme 70 000 na účtě, to je všechno tady to je základní, kromě toho jednoho týdne. To nějak naskočilo nějak moc rychle. Nějak tady to jsme my, takový černoušek s takým hustým hárem a hezkým svetříkem, který jsem mu vybral samozřejmě. A jinak žijeme takovýhle ošklivý garáži, tady nějaká plíse na zdech, auto pod plachtou, zřejmě nefunkční, náhradní kolo, no prostě nic moc. Osobně se budeme dostávat výš a výš, pak se dostaneme i do nějakých kanceláří a tak podobně. Ale máme tvořit novou hru. Takže nejdřív vybereme topic. Tak uděláme asi Space Action. To je dobrá akce, to je dobrý název, dobrý spojení. A jak tu hru nazveme? To je vždycky největší problém. Nazvat nějakou hru. Space Action. Dáme třeba Met Planet. Nevím, jak to napadlo. Pick Platform. Pick Platform. Dobře, Pick Platform, vybereme nějakou konzoli nebo nějakou platformu, to dáme. Máme na výběr mezi počítačem a G64. Jak vidíte, vytvořit hru na tento konzoli je dražší u G64, stojí 20 000 a na počítač jen 5 000. Jenomže market share je u tohohle vyšší o několik procent, přesně o 13 celých. Což je lepší, protože se na to líp prodávají hry, takže za to zainvestujeme, ale já bych, že se nám to vyplatí, takže G64. Met Planet, Space Action, G64 by nás dostala 25 000 ta hra. Dáme další. Dál, máme tady na výběr, zatím 25 000, máme tady na výběr mezi textovou grafikou a 2D grafikou. Ta textová je přijde zbytečná, tak jako o 5 000 máte 2D, takže se určitě vyplatí z začátku investovat do 2D grafiky. Můžeme začít vytvářet. No, už tady máme první kolečka, hned vám vysvětlím, o co jde. Jsme v první fázi vývoji. Tady musíme určit, jaké bude mít vlastnosti ta hra, v čem bude excelovat. Takže určitě gameplay v akční hře musí být hrozně gameplay i engine a story. OK. Vidíte, vyjíždějí z mého počítače kolečka do dalších větších koleček. Vidíte, tady jsou bugy, tady design. Bugy všichni víme, co jsou. Design a technology, to jsou dvě nejdůležitější kolečka, podle toho se určuje, jak ta hra je dobrá. A pak tady jsou ještě menší zase research pointy a k tomu se dostaneme až za chvíli, to zatím není potřeba. Jsme v druhé fázi, celkově ze 3 fází. Takže máme level design rozhodně. Dialogy nemusí být a umělá inteligence trochu větší. OK. Neškrab se na hlavě a vytvářej. Ztrácíme čas a peníze. Musíme samozřejmě platit nájemný, to je někde 8 000 nebo kolik, teďka to chvilku uvidíme. Měsíc ano, 8 000 minus. Tak třetí a zároveň poslední fáze. Grafiku rozhodně, word design rozhodně, zvuky. Tady si můžeme i vybrat navíc, jestli budeme tam budou základní zvuky. Za 5 000 to vyplatí o to investovat, protože zvuky jsou potřeba ve hrách. Dáme OK. 7.7. 8.8, to je pro začátek, to 10, to je pro začátek hodně dobrý. Samozřejmě nejsou to žádný velký čísla, bude to pak mnohem víc. Třeba i 100, ale zatím mě to nejde na takovým malým počítači v jednom člověku. Tak já bych řekl, tu hru můžeme vydat, ještě se bude nový měsíc, jak máme. Ano, našli jsme bug, ještě jsme počkali. A finish. No to je takové shrnutí toho, co jsme zvládli. New topic, new combo. Žádný great combo. Jo.
Great combo, super. Přijde sám na sobě jednou 1,6 krát, jsou samozřejmě expy, čím vyšší level, tím je to lepší. Tak, můžeme vydat hru. Než ji vydáme, tak přijde recenze od 4 herních studií. Tak kolik? 6. No, viděl jsem lepší. 6. 4. Takhle to je málo. Jako nejlepší, tak, bo ne nejlepší, ale dobrý je 7, je to samozřejmě stupnice 1 až 10. Možná i 0, to nevím jestli dát 0, to se mi ještě nestalo naštěstí. No, jsou to blbý čísla, řekněme si to na rovinu. Tak a uvidíme, jak se ta hra bude prodávat. Ano, jejich první hra, Mad Planet. Okay. A o 5006, no to není tak špatný. Dělali jsme 35 000 a získali jsme 35 fanoušků. Super. Máme skalní fanoušky, kteří si tu hru vždycky koupějí. Jakou vydáme. No, nebudeme se zdržovat. Vytvoříme další hru. Topic. Fort Space. Máme Medieval. Máme středověké RPG, to je taková klasika, zase na G64. A to teďka pojmenujeme. Medieval, to je nějaký středověký. Třeba bitva o středověk. Jo, to je dobrý název. Další, to je grafika samozřejmě. Tak mezi tím to furt vydělává, to je fajn. Už se prodal 10 000 kousků. 10 000. No, prostě 10 000. Takže RPG, tady to už musím trochu zpřeházet. Engine nemusí být, ale hlavně story, questy, to v RPG je nutnost. OK. Vytvářej. Máme rádi bugy. Takže dialogy rozhodně musí být dobrý, level design, umělá inteligence skoro žádná, a level design tak. OK. Vytvářej, no, 7. No, design bude, asi uděláme rekord design. Zase dáme základní zvuky. Board design, grafika. Dáme OK. Dáme 42 research pointů, to je dobrý, hnedka si ukážeme, k čemu jsou. 14 designu, to je dobrý, 9 technology. Ano, tady jsou novinky, které je dobrý číst, protože nám ukazují, jestli vyjde nová konzole a takovéhle věci. Blablabla. Trochu počkáme, jak se budeme platit ještě nájem. Ano, stál se z trhu, vydělal nám 108 000 a prodal se 15 500 kousků. Tak nechtěl by to třeba aspoň 10 technology? Ne. Počkáme na třetí den. Tak nic, tak tu hru vydáme, já se mezi tím napiju. Paráda, máme zase great combo a expu, že příští hru už by se mohli mít několikrát level up a vydat hru. Tak teďka se modlím, aby dopadly dobře. Tak pojď, game review. Já jsem 10. 8, jo. 9, mohla by tam padnout 9. 6, I like it. Jenom 6, pojď 7, jo, Enjoy byl super. Ale vždycky dávají nejmíň. Ale jako dali víc jak tady ty. Informat gamer. Ale máme v podstatě, ještě jsem si pofusal obrazovku. A máme v podstatě 7, když to takhle rozpočítáme. To je fajn. 7 je takový ten standard. Tak, a jak se bude prodávat? Jo, prodává se ještě víc jak tam ta minulá. To je fajn. Teďka se konečně... Super. Jasně, blablabla. No, vytvořila se, nebo objevila se nám tady další věc, na to dívat ještě nebudeme. Máme research. Research jakoby je... Jak to přeložit?
vyzkoumat, jo, to je to slovo. Vyzkoumat new topic. No, máme tady ještě máme na výběr na nový. Racing, fantasy, parade, sci-fi, nebo sci-fi. Pojďme racing hru. Takže se nám to tady zatím se hra prodává, už máme z toho 24 000, fajn. Ale to přeložit. Díky drbům jsme se dozvěděli, že z Japonska chcou vytvořit Nintendo, nebo tady oni nemůžou používat ty oficiální názvy, asi na to nemají koupená práva. Ninvento nebo Nintendo. OK, bla. Přemýšlej, vytvářej. A už jsme to vyzkoumali. Ne, teď jsme to vyzkoumali. Tak a když už jsme to vyzkoumali, tak vytvoříme hru. A pick to pick. Pick to pick se hezky rýmuje. Racing. A teďka uděláme asi simulátor. Jak to pojmenuje? Beat Driver. Nevím, fakt to teďka vymýšlím z hlavy. Dáme se G64, protože market share ještě stoupnul. Tak next, 2D grafika, můžeme začít vytvářet. Tak mám furt nějaká žízeň, napít. Takže, první fáze. Simulátor, engine dobrý. Questy se ani nemusí být. A gameplay taky dobrý. Tak. Přemýšlej, neškrap se na té hlavě. Držen bug. To prodává, jo, tak to je dobrý. A už jsme 20 000. Jo, 5 000, o 5 000 víc předtím. Dialogy. Simulátor. Level design fakt musí být dobrý a umělá inteligence. Jo, takhle. Zatím tolik bugů. Ano, a už bylo potvrzeno, že ty keci nebo drby byly potvrzeny, opravdu vyjde dnes, nebo dnes. Board design, grafik, hra, tolik a vytvářej. Set bug, děláš srandu. Vytvářen bug je nic předěl. Tak, opravuj. Pojď aspoň 10 technology, co? 14,9 jako předtím. Máme dost peněz, takže ještě chvilku můžeme počkat. Nás něco nenapadne. Ale vypadá to, že už ne. Počkáme 1 měsíc a pak to Jo jasně, tak teďka to vyšlo akorát nádherně. To je v podstatě rozhovor, už to jakoby, ono se ty věci opakují furt stejně. Takže jsme teďka poskytli rozhovor, to nám trochu zvýší. Máme 200, kolik, hype 12, jsme měl. Hype je natěšenost těch lidí na tu hru, nebo na nás. Tak už to vytvoříme, už nemůžeme dál čekat, ještě by začal ztrácet ten hype. New topic, new combo, great combo a level up, level up. Vytvořit hru. Dobrý, že máme i ten hype, takže lidi budou natěšení na tu naši hru. Ne, viděl jsem tam nějaký malý čísla, proč? 6, no dobře. Ježiši. 5. 6. No, 6, 7, 5. No nevadí, uvidíme, jak se bude prodávat. No, 5000. No. Ale jo, dobrý, není to asi tak hrozný, já se kouknu zatím, jak dlouho natáčím. Ještě vydáme jednu hru a já to video ukončím. Na to Ninvento. Jo, dobrý, vydělám to, fajn. Dal jsem rýst. Ještě se koukneme na to Find Contract Work. Blablabla, tutoriál nechceme, víme, co děláme.
blablabla. Tak a tady vidíme kontrakty. Když za 4 týdny stihneme udělat 20 designů a 4 technologie, tak dostaneme 24 000. No a když to nestihneme, tak nám seberou 7 000. Debug program 1.15. Tady bych mohl stihnout. To je kolik? Máme tady to je jako jistotka, to by se mohl stihnout. Tak pracuj. 5. Paráda. My jsme dostali 15 000, to se hodí vždycky. Blablabla. Tak, dáme research. Pick. Máme fantasy. Kde pojeme takhle postupně, nevím to jak na přeskáčku. 19 000, no v pohodě. Máme 330 fanoušků. Tak, to. Fantasy. Takže pick to pick, dáme ta fantasy. Máme fantasy adventuru. Jo, to by fajn. Platformu dáme teda test, vidíte licence na to stojí 80 000 a hru na to 30. 80 000 zaplatíme, dobrý. Máme peněz dost. A jak tu hru nazveme? Fantasy Adventure. Dáme... Nevím, co teďka přesně psalo. Nevadí. Vers. To je jakoby ještě Scooby-Doo v té době fakt asi ne. Rok, takže 28 let před... 28 let před touto dobou. Vářet. Tak jeden book. Adventura. Tady by tam zase mohl být dobrý engine. Klik. Mám šat. Neškrap se na hlavě a vytvářej. Dám tady o peníze. Máš drahocenný čas. 4-3 v první fázi. Dialogy. No, ale tak bych to nechal. Stejně. Proč se furt chápeš na hlavě, to máš vši nebo co? Osm 7, jo, to bude v pohodě. Board design, takhle, zvuky, všechno bych nechal stejný. Vytvářej. Konečně přes 10 technology, 11 dokonce, 14, 11, ještě lepší jak předtím. 15, 12, možná rekord. 13, paráda. 14, no 15, rozjel, ty seš drak. Tak to vytvoříme. Finishujeme. New record, new topic, new combo. Great combo, paráda, level up, už jsme všechno na a vydat hru. Teďka se modlím, aby dopadly dobře recenze. Tak pojďme. 7, dobrý. 8. 8, jo. 7. Tady ta hra se vám povedla, teďka jak se ještě bude prodávat. Čekal jsem teda víc. Já jsem si teda prodávat. Ale jo, dá se to. Stále si fanoušky, vyděláváme peníze. To víc si před. No a já si myslím, že tady to video můžeme ukončit. Má to nějakých... kolik? No skoro 20 minut. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like nebo odběr. Pokud to chcete, abych dělal lepší tvorbu, tak to video sdílejte. A já se budu těšit u dalšího videa. Mějte se.